Yapko, hey, čumíš na mě? Hej. Jeden velký bastarde! Nazdar lidi, tady je Marion a vítám vás u druhého, alias 33. dílu ze serveru Mystic. Dneska konečně trošku pokročíme se stavbou, jak vidíte, tak od minulého dílu jsem dost pokročil, co jsme vlastně začali tu stavbu úplně na spodku, jenom jedna řada nebo dvě řady dřeva, tak to ohromně porostlo. A takhle jakoby vypadá už hrubá stavba. Já tady to ukážu z výšky, takhle taková to epická kostka. A je to přesně podle mých představ. Je to sice trošku větší, než jsem předpokládal. Opravdu se to nezdá, ale když to srovnám s tím, co mám v kreativu, no tak v kreativu se mi to zdá daleko menší, no ale tady, jak vidíte, jako okolní krajině, to je opravdový obr. A ještě než se tam zajdu podívat, tak potřebuju pár věcí. Zatím je to hrubá stavba, jo, takže na design se nějak nekoukejte. Design teprve ještě musím dodělat. Potřebujeme jenom pár koberečků. Počkejte, koberce jsou takhle. Ano. Ještě nějaká bílá. Já nemám bílou vlnu. Co? Ne, to není možný. Musím mít bílou vlnu. Bílá vlna. A nemáme, škoda. No nevadí, ale stejně potřebuji ještě nějaké ty, jak se tomu nadává. I ten framey. A do item frameu dáme pavučinu. Jo. Pavučina, 16 kousků. To se mi moc nelíbí, no ale budíš. Čekejte, ještě mám nůžky, kdybychom náhodou potkali ovci. Člověk nikdy neví. Tak. Tato stavba popravdě docela dost dlouho stála, protože jsem jaksi neměl matroš na její dokončení, stále jsem schromažoval černou vlnu včera, teprv přesunuli Elimu sklad, takže jsem od něho nějakou tu barvu odkoupil, no a mohl jsem to konečně dodělat. Stavil jsem tady mohutně včera několik hodin, když to tak řeknu. Hej, kve. Bych dal krk za to, že to už online byl? Kdo ví, počkejte, tady díka mám ale nějaký problémek. Nějak jsem to tu udělal jinak, než jsem chtěl. Nebo jsem to udělal dobře? Asi to je dobře, asi jsem to nakonec změnil, no a ten framey tam dávat nebudu, sakra. No, nevadí. Takže jdeme na lov ovcí. Lov ovcí. Jedna vlna. Potřebujeme dodělat chodníček, takže potřebujeme ještě tak 9 kousků vlny. No to je nádhera. Ovečky moje, pojďte ke mně. Tak jo. Dva? Počkej, však jsem tě ostříhal. Co? Však jak ostříháte ovci, no tak mám padnout. No proto. Fajn, 5 kousků. Asi je to teďka nějaké náhodné, že jednou vám vypadne jeden kousek, jednou 3. Co je, maty? Já tě zabiju. Čopak. Zase jeden. To je divný. No, budíš. Čekejte, tam je další ovce. Hehehehe, ovečka. Ale tam mám další. Kopíruj si, co chceš. Nope, nějak to nebudu hrotit. Teďka musím dodělat stavbu.
Počkejte ještě jeden kousek. Jo. Jeden kousek. To je nějaká tma. 44, 55. To by šlo. Tak je ovce. Pomaličku. Ať si mě nevšimne. Já. Fajn. 4 a 4. Nice. Konečně to můžu dodělat. Super. Jinak. Co je dneska hlavním úkolem? Hrubá stavba mýho domu, když to tak řeknu, je hotová. Ovšem, nebude to takhle viset ve vzduchu. Musíme tam dodělat nohy. Bude to taková chaloupka na kořích nožkách, když to tak řeknu. Musíme jenom dodělat ty schody. Fajn. No, možná to zatím nechám tak, ještě popravdě nemám ani pořádně rozmyšleno, jak to tu bude vypadat, takže možná se to bude hodit, co? A, uvidíme. Uvidíme. Jak víte, tady je ohromné množství prostoru. Ani jsem s tím nepočítal a dokonce se tu i vleze možná třídička, protože, pojďte se, když si vám třídičku itemu, jo, tak máte zadní blok, jeden redstone, pak máte další blok, tam máte repeater a blok, pak máte další blok, tam máte vlastně blok, pak máte další blok, tady vlastně máte hopry, hopr, a tady, v tom místě, už vám vlastně začíná bedna. Takže to opravdu úžasně vyjde, takhle třeba si vyhradím jednu celou místnost, nebo dvě místnosti si vyhradím jenom na třídičku itemu, no a krásně se tu vleze, když je to tak vemu, no tak tady se vleze kolik beden, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, nějakých, nevím, 13, ano, 13, protože to je dlouhé, 15, no tak bez dvou jako stěny, no tak 13, žádno. Dáme 13 beden na jedné straně. Teoreticky, kdybych to rozšířil ještě tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ale ten roh musí být volný, že ano? Tady bude blok, no a ty medy budou takhle, takže to bude jinak. No, uvidíme. Možná, že tady z celé té kostky udělám velký sklad. Jak říkám, pořád ještě nemám pořádně naplánované, co s tou kostkou vlastně. Počkejte, to jsem tu. Aha, fajn. Co s tou kostkou vlastně bude, takže stát se může cokoliv. Navíc mám šíleně daleko odsud rozdělaný tajný projekt. Opravdu hodně tajný. Který vám možná jednou ukážu. Kdo ví. Ale tentokrát je to hodně, hodně tajná laborka, ve které testuju zdejší pluginy. Dalo by se to tak nazvat. A je z ní docela rozhodně koblu, jak vidíte, samý cobblestone. Je to šílený, asi si uspavnu otevřu obchod na cobblestone. Fakt. Obchod s cobblestonem by Marion.cz. To by šlo, co? Jídlo, fajn. Tak jo, jdeme na ty nohy. Ať trošku hneme z místa. Jinak někteří lidé si myslí, že Mesa Biome se nesmí jakoby vykopávat. To není pravda, v Mesa Biomu, že to normálně kopat. Ovšem bylo by dobré, kdyby tam nějaký ten klej zůstal, že ano? Protože pochybuju, že někdo z vás bude potřebovat nějakých, nevím kolik tam bude, milionů staků kleje, takže by bylo fajn, kdyby tam něco zůstalo i pro ostatního. Berte to prosím na vědomí. Kopejte tak, aby tam ještě něco zůstalo. Děkuji. Tak jo, cobblestone teďka. Potřebujeme cobblestony. Fajn. Další zajímavost je, že i když tady hraju jakoby už 4 dny, tak už jsem prošel docela dost jeskyní a koutů a zatím jsem nenarazil na ani jeden dungeon. Jako fakt ani jeden.
To je ta nejzajímavější věc, co mě tady na serveru aktuálně udivuje, že prakticky vždycky, jak jsem se vydal někde do jeskyně kopat, no tak jsem vždycky narazil na minimálně jeden dungeon a teďka prostě ani jeden. To je věc, co mě tu udivuje opravdu ze všeho nejvíc. Počkejte, já vlastně nepotřebuji tolik vody, tam je voda u toho, OK. Tak, hlína. Fajn. Jinak jste si možná mohli všimnout nějaké zvláštnosti. Co? Něco novýho? Nic? Ne? Nic novýho? Pěkná kytka, že? Moc pěkná kytka. Kytka. Fajn. Pokud si někdo z vás všiml něčeho novýho, ať mi to napište do komentářů. Jo, to asi bude nejlepší. Sice, co se týká nějakého komentování, tak vím, že vy na to moc nejste, ale snad tady toto nějak komentujete. Uvidíme. Tak jo. Jdeme stavět. Myslím si, že tady někde bude střed. Měl by tu někde být střed. Snad jo. Tak jo, hele. Bum. Budu doufat, že tam ten střed vážně je. Bum. Počkejte, už teďka dostavím blbě. Jo, stavím to blbě. Stavím to jedno méně. Sakra. Pojď ke mně. Tak jo, tady ten kousek musíme trošku opravit. Fajn. Jo. Tak jo, tady bude glowstone. Nice. Bum. Tak jo, je to uprostřed? Počkejte. 3, 2, 4, 6. Není to uprostřed. Já to věděl. Vy určitě taky. A neupozornili jste mě. Proč? Naštěstí to je základ, takže to se dá kopat docela rychle, ale horší by bylo, kdybych si to všiml, až by bylo po všem. To by byla sranda. Tak jo, moment, střed. Je to 15x15, takže 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže jsem se sekl o blok. Počkejte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže střed je tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tady. Já to věděl. Tak jo. Jenom dva. Ubohý. To je tak ubohý. Tak jo. Postavím to a radši to ještě jednou přepočítám, protože toto je, dalo by se říct, jedna z nejdůležitějších částí této stavby. Podpůrné nohy, no a kdyby byly na šuro, no tak to by asi nevypadalo moc nejlíp, že? Určitě se mnou souhlasíte. Tak jo, čekejte, zkontrolujeme 4, 5, 2, 4, 5, OK. 2, 4, 6, co? Tak nakonec je to tady. Ach bože, 10 minut zabít jenom tím usazováním glowstoneu. Fakt super. Tak je hop. Fajn. Tento je glowstone pryč. Tak jo, tady do toho posunu to jedno. To bude hnedka, omlouvám se. Nějaké počty, to je teďka jak si dělá problém. Bum. Bum. Tak jo. Počty po čtvrté. Pět. OK. Fajn. Nyní začneme s usazování. Bum.
šup, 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 au, oh, ne, tady ne, pojď sem, tak. Mezi to přijde toto. OK. Tady by měl přijít glowstone. Fajn. A kde je to dřevo? Tady. Šup, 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 šup. Bum, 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 bum. Docela mi to vyšlo. Jsem s tím ani nepočítal. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. A ještě do prostředka musí přijít voda. To je hlavní. Takhle samotný glowstone tam nemůže zůstat. Tak je hlína. S tím už jsem tak nějak počítal, že to tady bude celé zalité hlínou. Hlína, hlína, hlína. Fajn. Hotovo. Teda. Jak snadno rychle zabít čas usazováním jedné pitomé nohy. Tak jo, jak to vypadá. Vypadá to dobře, čeče. Vypadá to přesně dle mých představ. Tak jo, udělám zbylé tři nohy a za chviličku budu zpátky. OK, jsem zpátky. Nohy jsou hotové, taky jsem trošičku upravil okolí, ať to není jenom taková kostka okolo. Tam sice ještě něco chybí, ale tam musím provést ještě rozsáhlejší úpravy terénu, protože tady mi takhle steče řeka, no a nějak to musím udělat, aby to vypadalo pěkně. Počkejte, skvít, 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 honem na skvída, honem na skvída, potřebuju barvu totiž. Skvít, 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 ale a druhý skvít, počkejte, kde mám barvu, barva, nice. Tři skvídové, nice, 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 to mi dělá radost, super. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, nice, super, fajn. Ha, tak jo. Chvilková je pomatení s kvídou. A teď. Co nás čeká dál? Mám tady jednu úžasnou věc, kterou vám chci ukázat, ale nevím, jestli bych ji vám měl ukázat, protože je to něco fakt hrozně moc epického. A týká se to i jednoho velkého problému v Minecraftu, se kterým se potýká snad každý z nás, a to je... Ano. Hnedka vysvětlím. Když se uděláte nějakou tajnou místnost, nějaký tajný vstup, dejme tomu, jo? Tak potřebujete nějak zamaskovat páku, čudlík, něco, čím to prostě otevíráte. No. Každý s tím má problém, že ano, protože když takhle z nějak ven umístíte páčku, jde to vidět. To mi věřte, že to jde vidět. A zdejší plugin, Crowdbook, tady toto řeší naprosto luxusně. Můžu vám to hnedka předvést, ale najdu si nějaké místečko. Já osobně tady tento způsob ovládání redstoneu teďka začínám používat dosti hojně, protože to je něco fakt úžasný, jo. A jak to vlastně funguje, jak toho docílit, jo? Podívejte se, já vám to ukážu na nějakých... Počkejte, jenom zastřelím to skelíka. Nice, lukostřelba, bomba. Na nějakých obyčejných double piston dveřích, jo? Takže, mám obyčejný takhle dveře, jo? Teď to trošičku, na chviličku, čistíme. Takhle si myslím. Počkejte, já teďka potřebuji zjistit, jak to vlastně... Pepe, když tu umístím toto. Pojede to? Ne, musím to umístit nahoru, ano. OK. Jo. Fajn, to jsem potřeboval vědět. Takže, udělám si tady nějaký obyčejný double piston dveře. Jo. Řekněme nějak tak.
potom... Jo. Šup, šup. Ne, tady musí být to. Já teďka už nevím, jak jsem to vlastně... Jo. Tak. Tak. Bom. Ne. Momentík. Tak, OK. Tady teďka povedu. Dejme tomu, jo. Já to nechci nějak hrotit, protože fakt... Já umím i ještě lepší dveře, ale... Chci to teďka nějak uspěchat. Tak, dejme tomu. Šup, funguje to. Tady musím nastavit odezvu. A tady dám nějaký blok. Fajn, funguje, OK. Takže máte nějaké takovéto prostě piston dveře, jo? A tady máte takhle stěnu. Nebo ji máte možná někde tady, jo? Jo? A normálně byste tu někde umístili páku, jo? Abyste tady mohli projít skrz ty dveře. No. Craftbook tady přidává jednu úžasnou věc. A to je switch. Ano, switch. Jak to vlastně funguje? Podívejte se. Vyberete si blok, který chcete použít jako páku. Já teďka chci použít tady toto, jo? Tady tento prostě kus dřeva, jo? Tak nějak zvýrazním, aby víte, který přesně myslím, jo? A já jako z druhé strany umístíte cedulku a na druhý řadek umístíte X. Ano. Funguje to prakticky stejně jako gate, bridge, door a podobné věcičky. Umístěte X, OK. A teďka jakoby switch máte hotový, ale nic neovládá, jo. Teď potřebujete vedle toho umístit buď to páku nebo čudlík. Já osobně jsem zatím zkoušel páku a čudlík, nevím jestli to funguje i s něčím jiným jako... Nevím. No, ono se dostaneho vláda jenom přes páku a čudlík, takže páka a čudlík jsou ověřené. No a teďka, když to zmáčknete, tak vlastně ono to ovládá tu páku vedle toho, jo? Jak můžete vidět? Bum. A díky tomu můžete docílit toho, že máte naprosto suprově schovaný vstup do nějakého bunkru. Jo, prostě jenom přijdete, čup. A otevře, čup, zavře, čup, otevře, čup, zavře, čup, otevře, čup, zavře. A je to fakt hodně užitečná věc. Já ji teďka používám dost často, protože fakt na tajné vstupy to je nejlepší. Nevím, jestli mi to funguje, protože jsem VIP, protože některé příkazy jsem zjistil, že těm, které tady přivedou patroni, takže těm to nefunguje. Takže normální hráči by to teoreticky měli nějak vyzkoušet, jestli jim to vůbec funguje. Ale myslím si, že bude. A tady toto je nejlepší způsob na zamaskování tajného vchodu. Fakt. Tady tato věc se opravdu povedla. Jedna z největších věcí, která se mi to líbí. Bum. Je fajn, že vlastně tu páku můžete nasadit z jakékoliv strany, jo? Můžete to dát na to X, vedle to X, pod to X a prostě furt to vládá tu páku. Což je super. Tak jo, to je taková hlavní věc, co jsem vám chtěl ukázat, protože se mi to zdá opravdu hrozně moc epické a hodně užitečné. Tak šup, tak jo. Zbalíme si svoji výbavičku. Tak. OK. No, a už bych to tady možná i ukončil. Dneska jsme toho sice moc nepostavili, jenom
ty nohy a Switch, ale nebuďte zklamaní, zároveň s tímto videem vychází Hunger Games, takže kdo už se dodíval na tady toto video, no tak můžete hnedka skočit na Hunger Games, no a v pátek se vrhneme do toho skladu asi. Uvidíme, jak mi to vyjde, no. Jo. Tak jo, taky jsem před chviličkou zaregistroval, že vlastně Minus šel renderovat video, takže se možná dočkáme nějakého dílu. Uvidíme. Nicméně, pro dnešek je to ode mě všechno. Já vám děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám tady tato možná kratší epizoda líbila. Takže děkuju za zhlédnutí a na viděnou příště.